nemám. Já mám první, ale no. No tak zubu. No. Ahoj děcka. A ostatní přátelé našeho nového pořadu. Vojtěch Bartík a spol. Dnes jsme si pozvali našeho hosta Alenu Girgovou, Anetu Polákovou, Karolinu Bartíkovou, Jak se to jmenuje? Karolinu Plodňákovou A Zuzanu. Varsanovou. Zuzanu Květináčovou. Verziho. Kdo ví, že už ostala ve škole. Jakub Mrdák. Přestal taky ve třídě. Ticho, děti. Jakub. Utište se, přátelé, přejdeme k věci. Mám ještě jedno. Proč jsme vůbec tady? Je to velice velká záhada, ale já vám to okamžitě vysvětlím. Počkejte. Hej. Potřeboval jsem poznat, kromě čísel, různých znamínek, násobení, krácení, dělení, různých matematických výkonů, fyzikálních zákonů. Potřeboval jsem vědět, co je to kurva láska. Neskáč mi do řečí. Láska je piča skurvená. Já nevím, ho nemám. Vážně? Já mám určitě na stole, opravdu to myslím vážně. Myslíš to opravdu vážně? Aho? Myslím to zřetelně vážně. Opravdu vážně? Úplně nejvíc vážně. Vážně. Ali. Kurva, chcete mě. Co kurva? Ještě Kurva. jeden, po 3 jeden. Řekni. Mami, prosím tě. Ty vole, jsem to zmatil. Zase. Pojď to. Ne teda. Dobrý, nefuď to. Mami, řekni nám něco k tomu. Dneska mám vás moc ráda. Jsi na nás pyšná, mami. Jsem na vás pyšná. Dívejte, co jsem naučila Alenku. A tebe to ještě musím naučit. To Barku schválně, že to neumím. No, to určitě. Ještě ano, ještě dělej. Natáčej. Dělej, poslouchej maminku. Buď poslušná. Jako ty jsi ta kamera. Buď to bouška. Masturbujem. Jde masturbovat. Vrkej. Keca. Jo. Yes. Co, počkej. Já jsem já. Počkej. Moment. Počkej, no to. Moment, ale Bartíková. A jo. Jo. Co lidem? Ali, co jsi mi to udělala? Já už nevím, máš kouřit. No, většině. No, Hej, pošlete mi to někdo. představte se. Je to naše nová hostkyně. Dobrý den, vítám vás. Tady, kam se mám dívat, tady do toho kolečka. Tady, vidíš tady toto? No, Sem ne. a sem? A tady, ne, tady. Ne, počkej. Počkej, ty vole, se to, kde? Ne. Kurva, jak to čo? Tady do těch koleček, do těch teček. Počkej, já nemám tolik očí, abych se mohl dívat do tolika teček. Já myslím, že tady do toho. Jo, myslíš to vážně? Ukáž? Jsi s tím naprosto jistá? Jo, myslím, že jo. Počkej, já mrknu na tu velkou plochu, co tam je, ukáž? Dívám se tam? Já nevím, já tam nevidím, ukáž prstem. Správně! Tak Jo, to už máme. víme, kam se máme dívat. Oni to když tak vystříhnou ve střížně. U Bartíku. Bartíková vaxi. Moment. Musíme vám představit naši firmu Bartíková a spol. Vítám vás. Já taky. Dějte se na naši matku. Co to splodila, kurva? Dvojčata. Mě to nebaví. Dej mi to. Kurva! Nevymrčuj si. Jsi špacaná? Jo. Au. Ty nenažraná. A na zadek. Ali, nebudeš, já jsem to tak nemyslel.
Ari, to oko se spraví, já ti dám na plastiku. Já jsem to tak nemyslel, Ari, promiň. Nevím. Ty vole, ale já jsem na to prdel. To se dá, dnešní doktoři jsou úplně super, vysát zešít všechno, zešijou, piču, všechno zešijou. Mami! Krkopravio, zuby, všecko. Tačko, Všechno existuje. normálně vezmu jehlu a nic, normálně nic. Kurva, říkejte mi, co to je za pičovinu. Uměli oplodnění. Uměli oplodnění, co je to za To by hovadinu? se stačilo, neprovaj. Jsme demokratická. Piercingy. Kurva, říkejte mi, co je to za modu, piercing. Do piče. Když mi někdo strčí kovovou trubku do hlavy. No, kurva, co je zářeva tady takovou? Kurva, co to je zač toto? Jo, mi to tak mal, protože na něj rozpadněli. Ali Bartíková. Poučíme se s vámi, děti. Nasledujem. Dobrou noc. U nás po celou prstu. Ali já taky. Chceš ukázat? Jo. Ne, počkej. Čuchni. No, konec, čau. Naspět, příště zase.